Těžko uvěřitelný zážitek mají za sebou záchranáři z Libereckého kraje. Pacientka, kterou vezli do nemocnice během transportu, nepochopitelně vyskočila za jízdy ze sanitky. Ano, a řidič, který jel za záchrankou, hned zastavil. Toho žena využila a skočila mu přímo do auta se slovy: jeďte rychle jako v počítačové hře. Z místa totiž chtěla co nejrychleji zmizet. Celý incident zachytila palubní kamera. Ano, vidíte správně. Během jízdy se otevírají zadní dveře sanitky a z nich vyskakuje žena. Běžný převoz pacientky do nemocnice se změnil ve scénu jako z akčního filmu. Jel jsem na ní jakoby a po asi 300 metrech nebo 400 jenom se otevřou dveře a vypadne kotoulem jak paragán nějaká paní. Bez bot a nohu měla svou zakrvácenou. Jakmile žena ze sanitky vyskočila, dala se na útěk. Rychle se od sanitky vzdalovala. Co následovalo potom, nikdo nečekal. Jel jsem do auta a řekla tam, ať jedu rychle jako nějaký hře. Rychle jako GTAčku, jeďte rychle! Jeďte, prosím, jeďte. Pak přiběhli ze sanitky dva lidi a otevřeli mi nějaké dveře a říkají, že paní je blázen. Sami záchranáři byli celou situací zřejmě zaskočeni a proto si na místo raději přivolali další posily. S pacientkou vzadu jel záchranář, který za ní vybíhal, takže pro nás to byla nepředvídatelná věc, hlavně díky tomu, když s námi pacient jede dobrovolně. Další obrazový záznam toho, co se dělo, potom neexistuje. Když totiž žena nastoupila do auta, vytrhla kabel od palubní kamery. Pacientka utrpěla lehké zranění, byla ošetřena za asistence policie a lékaře byla dále transportovaná do Liberecké nemocnice. Sanitky jsou standardně vybavené bezpečnostními pásy. Žena se tak nejspíš během jízdy sama odpoutala. Tam je pacient připoután, ale není předpoklad u těchto z těch systémů, že by bránili tomu, aby pacient tak to neočekávaně mohlo vystoupit. Proč se žena takto zachovala, není jasné. Záchranáři ale doufají, že se už nikdy podobná situace nebude opakovat. Kateřina Sejková, CNN Prima News.